Zdravím, dámy a pánové, a zase jsem tady u The South Park, si to Stick of Truth. A rovnou budeme pokračovat, tady jsme neskončili, což je, ono momento, por favor. A jdeme pro tokena, protože, počkat, co je to tady. Ha, pračlověk, to uděláme jindy. Tady je další pračlověk, ok, pračlověka teď dělat nebudeme, teď musíme zajít pro tokena a ještě koho to mám ještě přivést? Craiga? Jo, Craiga. No, nejdřív dáme tokena. Tady jsou elfové, takže zrychlíme. Skvělý. No by nás nedostali ti parchanti. Slow. Aha, that's what she said. Jo, what's up? This is a gated community, sir. We do not allow in the riffraff. Move along, sir. Aha. If you try again, I will pepper spray you back to the Stone Age. Tak jo. Goddamn kids. Nezvaný host? Tady. Jo, takže budeme potřebovat něco před pepřákem. Co máš mnoho? Ty vík, nice. Ježiši. To je debil. Ty vole, Butters to lajknu. Takže mi to s Buttersem vážně verzí. Tohle už jsem čet minula, ne? Nebo tak nějak. Obchodák. Close, jak to, že je close? To jde rozbít? Oh shit. Co se tu stalo? Což je z toho doby mlatit prachy? Co to sakra? No, to je jedno. Sushi, ne. Z tohle vymlatíme many. Nice. Co to? Musíme rozmrazit. Nice, věž míru. Hele, děcko. Aha, máme floru. Elf. Rychle do city voku. Dobré. Máme jedno ze 6 děcek nalezené. Ale si zapomenu na ručník. God damn Mongolians. Co pro mě máš? To si děláš prdel? Ty vagy jenom. To je sračka. Mongolians all live like rats in the tower of a piece next door. I'll keep the adults occupied here. You go top a tower and beat up all their kids. Ty vole. Up all the Mongolian kids. The Mongolian think this neighborhood not a safe place. They move away. Go, go, beat up the little Mongolian kids. Oh, hello, Mongolian. Mongolian beef smell like a Rhino Richie's asshole. Ježiši. Dámy a pánové, dnešní díl, sice jsem měl původně v plánu jít najít Tweaka, Tokena, ale prostě Mongolové zasraný. Pussy, ty svině. You motherfucker. Co? Ty svině. Dobré. Dobré. 25 ještě má. Tak. 9 ještě, ježiši.
Dobré. Ty! Holy shit, oh boy. Sypíš. Tak. Kladivo spravedlnosti. Co mám dělat? Pěkný. Teď nevím, jako, já to mám asi mačkat, co? Pojď. Já mám asi mačkat to tlačítko typu. Co to? On má odvrácení, ten parchan, jsem si nevšim. Víš, co udělám? Tohle. Svině zasraná. Ty, on má furt odvrácení, musím ho střelit lukem. Dobré. Použít předmět. Ne. Ne. Nabatr se. Tak a teď. Musím použít tohle. Dobré. A kladivo. Ne, počkej, kladivo. Ne. On má odvrácení, že jo? Mně to nedošlo. A kur. On se ze... Dobře, já. Oh boy. Poprvé, co mi Butters neumřel. Ha! Nice. Poprvé, co mi Butters snad neumřel, ty kokos v souboji normálně. To je pěkný. Co díky. Tak jo, jdem na Mongoli. Mongolians. Tower of Peace. Ne, asi dneska bude věž míru. Co to? Ty parchante, ty tady máš už skvádu, jo? Or ne. Pojďme. První lučištníky, anebo ty větší mají životu jebeti. Po šesti, tak to je. Hoší, kurva. Kladivo bouří. Dobré. Nice. To bylo super. A teď se budu muset bránit. Dobré. Sakra. Ne! Ne! Patrsi! Fuck. Ne, to je na hovnu. Wake your ass up. Mongolians. Dobré. No. 12 životů. Tak. Pěkný. Nemám na žádnou schopnost. Aha. 7 životů? Tohle je k ničemu. A tohle taky. Sakra. Zkusíme něco z toho, co tady máme. Davidu v Prague dáme. Pěkný. Nice. Mám ještě schopnost, takže dám ještě jednu Davidu v Prague. Doufám, že se nemrdnu do hlavy. Nice. Za život. Yes! Butters sice jaksi nepřežil, ale máme aspoň tu ty jeblé idioty. Tak. Mají tu ještě něco? Asi něco. Potřebuji asi střelit do tohohle. Čím to bylo F-kem, jo. Postupujeme do zasrané mongolské věže. Klíč. Začínáme.
prosím. Ty ve, to jsou zase mongolští bojovníci, toto. Dobré. To jsem... Proč jsem to udělal? Vysvětlí mi to někdo? Dobré. Tak a teď to prosím nepodělej. Bo tady vždycky se čeká trochu díl. A já to vždycky zmášnu moc brzo. Sakra, ten si to podělal. Dáme ti kritikál. Tak ne. Dodělám tě kladivem. Boom. Svině mongolská. Furt jenom mongolský luk? Čo ti jebe? Oua. Ale tady je druhý mongol. A tady je klíč. Nice. Mongolská truhla. Jde mi lootnout. Sakra, tady ty zdi. Tak. Jak se používá ten klíč? Ne. Jak použiju klíč, kruci pes? Čím se dá ten inventář, jo? No nejdřív bych mohl přehodit si luk. Od úrovně 3. Ne, potřebuji použít ten klíč. Jak se používá ten klíč? Do hajzlu. Já nevím. Vím, že tady ještě můžu odpalit toto. Ale nevím, jak se používá ten zatracený klíč. Hele! Čím pokomončák? Co to bylo? Bum, bum, bum. Zpráva od Tweaka? O, vážně. Tweaku? To je idiot. Tak jo, jdeme do vejš. Teda jdeme vejš, tak. Tady to vypadá... Pojďte. Ještě tři poslední a pak jsou zamčené dveře. Já nemůžu... Okej. Pěkný. Tak. Dobré, to máme jednoho, Parchanta. Oh shit. Sakra, to jsem nevykryl vůbec. Ty vole, hoku. I'm rubber, you glue. Pěkný. On má ale armor. Pojď. Nice, máš 6 životů posledních. Sakra. Dobré, já jsem to měl zmačnout 3x, nebo já nevím. Dej si buttersy. Tohle, toho můžu rozbít doma jesekem. No, zůstaň na zemi, Parchante. Tak. 26, já furt nevím, jak se tahle věc používá. Musíme ho rychle vyndat. Docela slabé. Už nemám schopností. Nice. Ale dostal jsem ho přece jenom. Pohoda. Ještě máme tady na mobilu něco, dobré. Tak jo. Rozdrce na šavle. Co to... Hahaha. Super.
No, všechny rakety. Hele, tady vypadá, že tady... Tam je, jo, to je ta část, jasný. Dračí ocas, úkolový předmět. Tak, a teďko ten dračí ocas. Položím sem, hele. OK. A teď to vypadá... Hustý. Cože, to je další patro? Kurý má tato věc patér, kámo. Oh shit. Mongolové! Oh, kurně. To je boss fight. Jo. Mhm. A jdem. Grill those motherfuckers. Teď, sakra. Hoře, Ježíši Kriste. A krvácení? Léčivý velký, mám něco. Hojí vede lekvar. Tak. A... Dáme prak. Doufám, že se netrefím. Teď fakt nepotřebuju trefit sám sebe. Nice. To bylo slabé, pěkně. Schopnosti už nemám. Dobré. To bylo pěkný. To bylo hodně dobrý. Zatmění slunce. Dobré. Pojď. Tak tohle je úplně k hovnu. Tohle nebudu vůbec používat úplně k ničemu. Nice. Opěkný. Co to sakra? Hoři. Kruci pes. Dobré, musím se vyhýlovat. Velký síle, lektvar léčivý, použít. Batr se. Nebo hýlnu sebe. Dobré. Tak. Pěkný. Batr si, hýlni se, prosím tě. Sakra. Tak dobře, použij předmět. Užij si to. Ne, furt nemám nic. Tak je prostě budu muset beatnout. Tak. Dobrý, nádhera. Sakra! Zase dostali Butterse. Zablejte se, hoši, jen tak do toho. Ještě jedna rána a jsou down. Teď jsem se měl vyhnout, teď jsem to posral. Je čas to ukončit. Ne! Huf. Jak skočili ze střechy. Nice, pobili jsme Mongoli. Shit. Holy shit. Mongolové. Dobré. Mhm. Dobré. Nice. Pěkný, tomu by se mohl vyhnout. Pěkný. Dobré. Chill. Dobré. Tak, zůstaň na zemi, prosím. No tak ne, no. Ještě si to rozdáme, pojď. Tak, a kritik. Tak ne. Dobré, už jsem ani nechtěl natahovat. Mně se to taky líbí.
Naštve mě, že nemůžu tady k téhle bedně, já nevím, jak se k ní absolutně dostat. Ne. Tady, počká, tohle je kravina. Musím... Napověda? Jo. Pohyb interakce. Aha. Jasný, pohoda, jasné, ok. Če můžu jít dál, jasný se střelí na zbraní, jasné. A je tu klíč někde, kde se třetí znečisté, jasný. A potřebuji ještě se střelit například základy, základní zbraní blokování, prohledat. Tohle ne. Tak počkat, já to zkusím prostě spacem. Ne. Ne, ty vogu počkat, ale dáme pan za to samlouvám, ale já to potřebuji otevřít. Jo. To ne. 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 Ok, tohle je trochu problém. Do hajzlu. Moment. Teď už mi to asi došlo. Jo, jasný. Tak teď jsem udělal, teď jsem musel být za největšího kreténa, ale mě to vůbec nedošlo. Dobré, jdeme odsud. Nebo to tady bouchne za chvilku. Co je, dí. Ty vůbec, co to... Ježiši. Věž už bouchá. Pohoda. Kočka. Není to náhodou... Kočka toho, Cartmana. Dobré, jdem si odkliknout quest. Jo, já vím, šetřím už na pana Hazlhoffa. Bože, na Hazlhoffa, já chci Hazlhoffa. Ne. Ha. Ne. Aha. Oh baby, mám pan Kima, ok, nice, takže útok jako bonus, když budeme bojovat proti Mongolům, nice, a máme vylepšení, mongolský luk, mnichovská roba, mnichovské rukavice, jo jasný, to je tady mezi těma levicma, ok, tady mám krámy, nic, ne, to je dokonalý. Co vlastně tohle? Aha. Ok, já tady na sedě se snížu to protivníku, který... Tohle je dobrý. Tak jo, volání praporu. Jdi do Tolkienova krásného domu. Dobré. Pračlověna nemáme, teďko to teď nebudeme dělat, hra na sovku, jasný, tu ty dvě věci uděláme přes mapu, jak půjdeme a toto, až půjdeme směrem kolem těch ostatních věcí, musím dělat toto. Jasný. To asi nejdeme cestou, taky bych řekl. Já nevím, počkat, ještě to tu zkusíme projít. Jesus se, jo. OK, sorry, ten je asi náš. Sorry. A nebo není možná, nevím. Ve vazách nic není. Sakra, tohle to není ty vogo, jako v Rise of the Tomb Raider, kluci pes. Bych tu čekal nějaký loot. Vlastně v Rise of the Tomb Raider. Co to? Pussy! Fuck you. Jimbo. No. Asi jdem k Jimbovi, jen co vymlátím prachy. Jimbo, you got some guns? Projdem tak nějak tu mapu a po cestě prostě budeme sbírat úkoly, hej, klasika prostě. Oni si ho vycpali. Oh, bazooka.
Ne, to není, to je ty, Čau. Ned a Jimbo. Ježiši. Bla, bla, bla. Co? Kuše, kámo? Nice. Co to tam je za song? počkej. Koupíme to ty věci. A vybavíme nášivky, ne. OK, zajímavý. Já potřebuju prodat krámy, tak. Takhle to budu muset udělat, protože tady ještě není tlačítko na prodání všeho naraz, což je trochu blbé. Ale tak hej. Máme plno sraček, takže to prodáme všecko. Lalalala, klikačka, pohoda. Máme 64 dolarů, máme na kuši. To mě posledně máme fakt už na kuši. Já chci teďko... Já nemám už jiný, jo, na meč. Modifikovat. Proč tu nemáme žádné vile? Já jsem je prodal, že jo? To si snad děláš srandu. To jsem neudělal. Já jsem to prodal. Tohle je moje. Já jsem idiot. Já jsem to pro... Ježíš, já jsem takový kretén, to snad ani není možné. Tady. Já jsem si to fakt jako prodal, to snad ani není možné. Přijá 10 ohního poškození a 10 šokového, nice. A teď. Epický meč, jak cip. Dobré. Ještě si hodíme toto. Tohle je dobrý docela. Tohle je topka. Jsem úplně jak nějaký psycho. A pak si musím koupit někdy tu kuši. Ne dnes, ale někdy. Ale teď, počkat. Ne. Sorry. No. Rychle se ještě vrátíme k tokenovi. Shut the hell up. Slow idiots. Drobáky. Speed limit 25, ahahaha. Tak pojď. Předveď se. What the fuck? It's time to die. Ty vole. Tak to se mi líbí, baby. Boom. Ty vole, kámo, já mu dávám sudu. Ty vole. Pěkný. Mongolský lup. Jdem trajnout. Baby! This shit is hot. Boom. To je super. Mám Billy obušek. Díky, Billy. Tak jo. Lekto a doživení, super. Počkat, ale já mám Billyho obušek. No to jo, počkat. Ok, já on je docela dobrý. Já mám jen jedno vylepšení, tak sorry no. Z toho asi nic nebude, chlapci. No hele. Proč jsem to udělal, neví to někdo? Ne. Hromadka třísek. Tak jo, tady bude nějaký loot určitě. Klasika, každý má nějaký loot. That's what I thought, bitch. Mnichovská čapka. Tokenová paruka. Dívko lvýho krále.
Hele, tady se může jít potom nahoru přes sondu, kterou fakt ještě nemáme. Ta sondu myslím dostaneme až druhý den a tamhle jde něco zničit potom. Čekat. Jo, bum, bum, bum. O, co to? OK. Obrázek Nicole. Oh, Nicole. Dobře, uklidníme se. Budeme se chovat jako normální lidé. Čus. Ty s tou plynovkou, úplně taky psychopat. To je úplně moc. A teď hned otevře a tu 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 tu. Nice. Máme navrbovaného tokena. Máme nebo tu něco ještě? Tak jo, baby. Token na palubě. Tweak na palubě. Zbývá nám už jenom... Aha. To máš blbý, co, kámo? Yes. OK, nice. PP. PP. Vezmeme si mnichovskou čapku. Nemáme něco na modifikování? Máme dokonce něco na modifikování. To je docela dobrý vylepšení. Hej, já vám říkám, já vypadám úplně dokonale. Tak jo. Tak jo, počkat. Mapa. A dobře, dneska to už ukončíme a příštím díle se potkáme před Craigovým domem. Takže... Zatím asi pro dnešek všecko, děkám za sledování, určitě budu rád za jakoukoliv podporu, uvidím se u dalšího dílu, takže zatím čau.